Ahoj. Před 2 roky, na začátku dubna, jsem obíhal celou Vranovskou přehradu. Bohužel kvůli nedostatku času jsem tenkrát zvládl pouze levý břeh. Dnes mám tedy v plánu dokončit břeh pravý. Jenom jsem začal s opačné strany od Hráze a od Vranova nad Dý. Je konec dubna, takže budu mít i trošku déle světlo. Po 10:00 dopolední jsem vyběhl z vesničky Onšov a po naučné stezce Karla Klaryho mířím hned na jednu z nejhezčích skalních vyhlídek u Vranovské přehrady. Jmenuje se Klaryho kříž podle velkého kříže stojícího na hraně skály, který byl věnován na památku Karla Klaryho, umělce žijícího na začátku 19. století. Na jednu stranu je vidět na otékající řeku Dý a v dálce na město a zámek Vranov nad Dý. Z druhé strany přímo od velkého železného kříže už je výhled na 30 km dlouhou Vranovskou přehradu. Hráz, jejíž délka je 292 metrů a výška 60 metrů je volně přístupná. Ovšem od roku 2016 do roku 2019 byla zavřená kvůli její rekonstrukci. Opustil jsem vyhlídku, zkrátil si cestu po strání a korytem Stříbrného potoka zbíhám dolů pod hráz. Tekoucí voda zde vytváří kaskády vodopádů, z nich nejvyšší má až 6 metrů. Ještě nikdy jsem ale neviděl, že by Stříbrnými vodopády teklo větší množství vody. Od hráze a vodní elektrárny Vranov o výkonu téměř 19 MW pokračují kolem břehu po naučné stezce Josefa Dobrého. Na křížovém vrchu probíhám kolem Mnízkova kříže, který nechala v polovině 19. století postavit hraběnka Helena z Mnízku Ludomírská na památku svého zesnulého manžela, který zde měl svou oblíbenou vyhlídku. Je odtud nádherný výhled na začátek Národního parku Podý a na státní zámek Vranov nad Dý. První zmínky o něm sahají až do 11. století, kdy je v Kosmově kronice popisován jako gotický hrad, který stále připomínají 3 dochované hranolové věže a hradební zeď. Po požáru v roce 1665 začala jeho přestavba na monumentální barokní zámek. Je úplně jasná obloha, slunce peče a teploty přesahují 20 stupňů. Díky tomu už musím po první hodině nakoupit a uhasit žízeň. Přes město jsem se vrátil zpátky k hrázi Vranovské přehrady. Tentokrát ale z druhé strany, odkud mám výhled na skálu s Klaryho křížem, kde jsem byl před chvílí. Také se mi otevírají nové výhledy po přehradě. Třeba na parníky v přístavišti, kterým ještě nezačala sezóna, nebo na vysutou lávku přes Švýcarskou zátoku. Uplynuli už skoro 2 hodiny a já se konečně vydávám na průzkumný běh po pravém břehu Vranovské přehrady, která je z hlediska rozlohy 10. největší přehradou v České republice. Byla vybudována v roce 1934 na řece Dý a jak jsem se jí zmiňoval, měří 30 km. To znamená, že mě čeká běh na její začátek přes 30 km místy až extrémně těžkým terénem, kde pravděpodobně ani nebudou žádné cesty. Podobnou vzdálenost musím poté ještě zvládnout po opačném břehu zpátky. Po pár kilometrech přibíhám na okraj Lančovské zátoky. Po Švýcarské zátoce s vysutou lávkou u hráze přehrady se jedná o 2. největší zátoku na Vranovské přehradě. Také zde začíná chatová oblast, která se až na pár výjimek potáhne po celém pravém břehu přehrady. Začínám kopírovat břeh v co největší blízkosti. Běžím těsně kolem vody, kde je to jako překážková dráha, protože se musím vyhýbat lanům, kterými jsou ukotvená mola. Na konci téměř každé zátoky mě čeká louka a překonání potoku, který do přehrady přitéká. Občas mě zaujme nějaká chata, u které na chvíli zastavím, abych si ji lépe prohlédl. Z nejvzdálenějšího místa Lančovské zátoky mám přímý výhled na Vranovskou pláž a vysutou lávku přes Švýcarskou zátoku u hráze přehrady. Pokračuji po lesní cestičce kolem nekonečné řady chat. Většina z nich je touhle dobou na jaře ještě prázdná.
Občas ale někoho uslyším nebo za mnou vyběhne zvědavé psisko. Při opouštění Lančovské zátoky se dostanu k zajímavému kamennému útesu. Protože mám slunce za zády, mám výborný nerušený výhled po celé ploše přehrady. Už se těším, až se voda trochu ohřeje a já si sem opět vyrazím zaplavat. Stále se pohybuji po lesní cestičce kolem nekonečné řady chat. Protože se tu běží parádně, tak si jen říkám, jak by mě to ulehčilo pohyb, kdyby se takhle dalo běžet celou dobu. Zastavuji se přímo naproti přírodní památce Orlí hnízdo pojmenované podle zbourané chaty. Kromě Eduardovy skály se zde nachází i čerpací stanice. Z plovoucího pontonu tlačí čerpadla vodu do úpravny vody ve Štítarech, odkud pitná voda proudí kromě Znojemska i do Moravského Krumlova, jaderné elektrárny Dukovany nebo do jižní části Třebíče. Další a kvalitnější zdroj pitné vody pro Třebíč je vodní nádrž Mostiště na severu a nejkvalitnější heraldická voda na západu. Opěvovaná cesta skončila a přede mnou se začaly objevovat skály v přírodní rezervaci Tisová stráň. Musel jsem tedy odbočit od přehrady a mířím nahoru na pole, abych rezervaci oběhl. Potom už se jen musím skrz nepříliš prostupný les vrátit zpátky k přehradě. Zde je krásně vidět důvod, proč tyto průzkumné běhy podnikám hlavně na jaře. Ačkoliv už se vše zelená, kopřivy, bodláky a jiné otravné rostliny ještě nejsou vzrostlé a terén je tak prostupný i mimo cesty. O pouhý měsíc později už bych měl problém. Třeba jako v létě v přírodním parku Rokytná. Uteklo dalších pár hodin a v teplém počasí začíná mít žízeň. I když sebou mám batou pití, na celou dobu by mi nevystačilo. Jsem tedy rád, že jsem narazil na studánku s pitnou vodou. Po příjemném občerstvení jsem se vrátil k přehradě. Mám výhled na protější břeh, kde se kromě několika málo chat nachází i příkré svahy a mohutné skály v přírodní památce Petrovy skály. Z nejvyšší z nich je opět krásný výhled na přehradu. Proběhnu kolem několika chat a začínám stoupat po hraně skály vzhůru. O něco výše objevuji dřevěný kříž, u kterého se na chvíli zastavím a jen se kochám výhledem. Běhat tyto strmé stráně nemá vůbec význam, protože po nich stoupám každou chvíli, zbytečně by mě to unavilo a ke konci už bych se možná nerozeběhl ani po rovině. Zastavuji se o něco výše, odkud mám výhled na začátek Chvaletické zátoky. Poté obíhám přírodní památku Spálená, protože tam nejsou žádná zajímavá místa ani výhledy. Náročným traverzem ve stráni, kde nejsou žádné cesty, se dostávám k chatové oblasti přímo naproti přírodní rezervaci Růžový vrch. Kromě několika skal mě tam vždy fascinuje chata, ke které musí být opravdu zajímavá přístupová cesta. Ačkoliv lesy přímo kolem přehrady jsou listnaté, ve vzdálenějších částech už jsou i jehličnany. A i tady, jak je vidět, řádil kůrovec. Poloostrov Babka, který celý obtéká přehrada, si bohužel neužiju, protože protější břeh, kde bych běžel, je velice prudký a plný skal. Místo toho, abych se tam hodiny prodíral, obíhám tuto část velkým obloukem po loukách a silnici. Zpátky k přehradě jsem se vrátil až u Bitovského mostu pod přírodní rezervaci Zornštejn. Po silnici jsem přeběhl na most Vysočanský, ze kterého je výhled na hrad Bítov, stojící nad údolím řeky Žiletavky, tvořící druhý největší přítok Vranovské přehrady. Přes kopec Hradiště přibíhám na další skalní vyhlídku. Je z ní nejlepší výhled na rekreační oblast Chmelnice, kde se nachází poslední přístaviště a nejvzdálenější místo, kam plují parníky. Zároveň je odtud také dobře vidět na zříceninu hradu Zornštejn. Opouštím skálu a opět kolem kopce Hradiště, který zároveň tvoří poloostrov, přebíhám ke zřícenině.
Hrad je dle očekávání zavřený, tak si aspoň užiju výhled z jeho vstupní brány. Stoupám po prudké cestě stále vzhůru ke kamenné věži v předsunutém opevnění na baště. Kousek vedle věže přibíhám na hranu skály. Mám z ní výhled na Bítovský most přes přehradu, obec Bítov, Bítovskou zátoku s poloostrovem Horka a vzdálenou rozhlednu Rumburak. A kromě toho je z druhé strany vidět zřícení na hradu Cornštejn, který od 14. do 16. století sloužil českým panovníkům k ochraně moravsko-rakouské hranice. Napříč lesem zbíhám dolů k přehradě. Pití v batohu už mi ale pomalu dochází, proto jsem rád, že narazím na pumpu. Bohužel ale nedrží dobře vodu, takže než se dočkám osvěžujícího doušku, musím si trochu máknout. Osvěžený pokračuji kousek od břehu kolem rekreačních chat v přírodní rezervaci na Bítovské cestě. Některé chaty jsou zarostlé a nejsou vůbec zajímavé. Občas ale objevím nějaké, které až vzbuzují závist. Kdo by třeba nechtěl takovouto terasu s výhledem na poloostrov Farářka? Krásně vyšlapaná cestička skončila, proto musím pokračovat přímo po břehu. Čeká mě tedy překonání několika těžších úseků po skalních útvarech nad vodou. Po další hodině traverzování ve stráni, přebíhání po lesních cestičkách a kličkování mezi chatami se dostávám k rekreační oblasti Penkýřky. Protože v závislosti na stavu vody zde bývá poslední viditelný splav, považuji to za začátek Vranovské přehrady. V srpnu 2016 jsem zde zahájil plavání přes celou Vranovskou přehradu. K hrázi jsem tenkrát uplaval 25 km. Před 8 hodinou večerní po 53 kilometrech přibíhám do obce Podhradí nad Dyjí. Nachází se zde vzdutí Vranovské přehrady, což je nejvzdálenější místo od hráze, kde se ještě může zvednout hladina přehrady. Jinými slovy, zde oficiálně začíná Vranovská přehrada, přesně 29,8 km od hráze. Jen mě mrzí, že jsem to sem nestihl dříve, abych si mohl zaběhnout ještě za světla do přírodní rezervace Podhradské skály, odkud je úžasný výhled, a navštívit na opačné straně zříceninu hradu Frejštejn. Místo toho jsi jdu akorát do lesa vyhrabat pytel se zásobami na zpáteční cestu, který jsem si pod zříceninou zahrabal ráno, když jsem tudy projížděl autem. Kromě oblékání a doplňování jídla i pití přede mnou leží velké rozhodnutí. Je 8 hodin večer, slunce zapadlé, v unavených nohách 53 km a já se musím ještě vrátit zpátky k autu. Buď můžu běžet po silnici pouhých 14 km, ale s tím, že zůstanu na pravém břehu a přehradu neoběhnu. Nebo budu pokračovat podle plánu po břehu levém, ale v tom případě mě čeká dalších 30 km terénem. Protože plány se musí dodržovat a zároveň to taková mé vnitřní výzva, překračuji most přes řeku Dyjí na levý břeh a vyrážím do delší a náročnější varianty. V následujících nočních hodinách probíhám přes obce Vysočany, Zblovice i Chvalatice a po žluté turistické značce se vracím do obce Onšov. Je přesně minutu před půlnocí a já přibíhám zpátky k autu. Úkol byl splněn. Vranovskou přehradu jsem opět oběhl celou dokola. Musím konstatovat, že pravý břeh je mnohem zajímavější než břeh levý, ale také mnohem náročnější. Jenom jsem se trochu sekl ve vzdálenosti, protože z odhadovaných 60 km to bylo nakonec 82 a vzhledem k tomu, že jsem předchozí dny běhal po 50 km, tak mám docela unavené nohy. Teď už jsem rád, že to mám za sebou. Těším se, až přijdu domů a pořádně se vyspím. Ahoj!